Jinak teda tady jsme řešili nějak ty dlouhý meče. Martine, máš ho větší nebo ne? Já myslím meč, ale! Já se ale já nechci nic říkat. Bublo, ty jsi se začal smát jako první. Čus, já jsem další videjka a dneska tady další videjko z Lucky Bloku. Dneska je ty se Martin a Bubla. Nahoj. Čus. Ano, Bubla se nám konečně vrátil. Po dlouhé době je tady zase v Lucky Blokách a pokud si možná pamatujete skoro posledních, myslím, že snad, tak byl tam docela dost dobrý uchyl. Když jsme to tady nebudeme zmiňovat za ně samozřejmě. Martin, takže pomoc. Jednoduše nebudeme tady zmiňovat. Prostě staré časy se vracejí a jdem se do toho pořádně vrhnout. Dneska tady máme Future Lucky Bloky, ve kterých teda budou zajímavé věci, protože už Bubla na to celkem koukal, co tam sem jako jsou za věci. Bude to hodně silný, takže máme se rozhodně co těšit. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, ještě bude i klasicky třeba 1000 likeů, bude to vážně paráda. A doufám, že Bubla dneska řekne svoji větu potom. Takže dobrý, jdeme na to, ne? A bože můj, tak jo, vemte si liney a jdeme na to, tak jo, 3, 2, 1 a jdeme na to. Ok, tak schválně. Jo, stone. Dobře. Paráda. Quality chest plate, ty krásot to. Chcete zlatou rybu? Počkej, nemůžu vyhodit. Mám nějaký OP jabko, co to je? Aha, lock. Já dostal nějaký meč. Já. Hoši? Ano. Otočte se. Co to sakra? Jako, počkej, kolik to má damage. Aha! Jo! Chápeš? Martine, zdrhej. Bublo, koukni na mě. Ne, že ne, ale hoši. Hoši, trošku se nám to tady laguje, hej. Ok, lidi, měli jsme tady teď trošičku menší pauzu, protože jsme tady řešili nějaký věci ohledně internetu, byly tady trošku menší lagy a mě začala volat na jednou maky. No nicméně, ok, jdeme se do toho vrhnout, jdeme konečně pokračovat, jinak teda tady jsme řešili nějak ty dlouhý meče. Martine, máš ho větší nebo ne? Já myslím meč, ale! Ale já nechci nic říkat. Bublo, ty jsi se začal smát jako první. Co? Ano, Bubla je zase uchyl. Já jsem ti to pouze vrátil, kamaráde. A bože můj. Jinak, Bublo, nemusíš tak hnat. Já neženu, já jdu úplně normálním tempem. Já koukám, jak jde. Jenom rychlejším tempem. A nechcete máslo? Ona ne, to je v pohodě. Já jsem doma dostal máslo na Fera. A dobrý, jako musím říct, že jako docela dost dobrých věcí tady jako padá. Co to sakra je? Rare food. Orb nějaký, nevím. Pranky pumpkin. Helma. Aha. Nic. Jinak ty věci si na sebe nedávejte, oni se poškodí pak. Takže vám potom nevydržej. Je to takový fígl. A ok. Počkej, diamantové věci třeba vyhodím, to jako vůbec jako k čemu? Já si musím trošku dělat tady v tom pořádek, protože já tady mám hodně bordelu. No jako těch věcí mám... Můžete mi říct sakra, co je tohleto? Pumpkin sword? To mám taky. Našel jsem kvalitní věc. Co jsi zase našel? Co to je? Normální sword, ne? No, to je takzvaný OP... Vážně. Já jsem spokojen. A jsem se teďko tady odfusnul. Paráda. Ježiši. A ne, dává to... A ne, dává to 1000000000. Normální číslo. Prostě no to je spočítat. Jedničky a nuly to dává, chápeme. No dává, je tam takových asi 20-30 nul. Aha, paráda, tady máte enchanták, jestli si chcete enchantovat třeba. Ne, děkuji. Nepotřebuješ? Ne. Ne?
Ne, ne. Jsi si tím jistý? Ano. Co je tohleto? Fancy hole. Hej, hej. OK. Ball. Nice. Tak si to nech. Já jdu nahoru. Tak dík. Ty do prdele, tak to jsem asi ne... Akát, nechci nic říkat, ale... Jo, no. Tady to si to pamatuju, tam nahoru se nedostaneš. Mě neobývá vzduch. Mě obejval. A jak? Jak to všichni mě obejvá? To bude asi tím, že jsem sežral jednu věc. Co jsi sežral? Počkej, mám tady goldfish. Sice nesežral, ale... To mi nepomáhá. A co mi vlastně, co budem dělat? Papá hoši. Má taky jedno je takový kouzlo. Opomaž se. Dobrý, počkej. Už jsem skoro nahoře. Jednoduché a prosté. Jo, Martin tady najednou za mnou. Jo, a když jste ten, když jste spam point, to je jednodušší. Jo, to je pravda. Jo, to je pravda. OK, tak? Co mám? Já mám jeden ten samý sword jsem dostal. Aha, paráda. Hoši, dáme si muziku. Ne! Ne. Ne, díky. What? Nic se spadlo, dobře. Je zajímavý, že nepadají žádný monstra, to mě celkem udivuje. Ne. Co pak? Vypni to! Vypni to! Dobrý. Co to ničíš? Jinak já mám hambáč. Já taky. No, ty jsem sežral. Aha, tak to jsem si měl nechat. Jo, já mám ještě ne jeden, nebo... Já už nemám jeden, no, já jsem se měl nechat, debil jsem. Fakt paráda. Hele. Mrzí. Oh. Hele. Hele. To bylo jenom nohavicem a jsem tě flákal. Tak počkej. Ne! Jak tam běží. Rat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 . Tak jo, pojď za mnou Martine, no pojď. Z lucky bloku jsem dostal lucky blok. Okej. Okay. Tak to musím udělat jednoduše. To si vezmu. Já ještě předhodím bublu. Ne. Jsem rád, že to vzal v tom neúchylném stylu. Já. Aha, ten meč má silk time. Jo. Já jsem tě předehnal, dobrý, já jsem spokojen. O! Novej svod! Martine? No? Právě jsem dostal to, co jsi dostal ty. Ten OP meč. Čuště, co mám já. Připadám si jak z Final Fantasy. Aha, já taky, kámo. Co, tohoto nějaký krekry tady mám? Ne, to je sanina, aha. Dobře. Jo, ono to má ještě... aha, tak tímhle nebouchám. Proč? Co to má? Nic, já jsem rozbil ty... Co? Hele, Venceli... Já jsem rozbil ty lucky bloky, má to sok, tak... Jo. Jo, mě to taky padlo. OP Black Apple, co to je? Nevím. To je divný. Přičkej, to nechci, to ne. Golden Sword, jo. Já mám hrozných těch, krapsův těch zase, mám ten... Zlatá ryba, je, co jsem to tady našel? Rotten Flesh. Totem? Taky mám nějaký totem. Aha, ty ten totem můžeš hodit, já jsem ho hodil a nic to neudělal. Paráda! Jo! Warfit. Díky. To jsi vždycky chtěl, víš? Ano. Proč to vždycky zkouším ještě dřív, než jsme tam na konci? Nevadí. Tak, hele, oh. Ale už tak. Jsem asi nejméně třikrát našel ten velký zelený meč. Jasně, velký? No tady ten kvalitní, hele, kde seš? Aha. Co to mám v ruce, sakra? Však my jsme sežrali ten... Jo, my jsme to invisible. To mám taky, no. Oh, nevím, big, no co to... big knife, ale enchantovaný, paráda. Když se Vendely nenajde tu blbost, co máme my, tak jsme vplkli.
Jakou blbost? Nic. Ačko, jo, dostanu to. Ne, počkej, uvidíme. Prosím, ať to dostanu. Hele, co jsem to našel? Jo, to mám taky. A diamanty tam do háje. Jo, to už mám jednou. Oh, no dobře. Oh, upside down sword, dobře. Jo, to je fajn. A když je to horší než to, co mám, a tak nevadí. OK, slanina. Tohleto, to nechci. A kde je první? Já. Ježmejde. Jsem jen tak jsem to stihnul. A teďko v podstatě můžeme provokovat Martina. Tak co, Martine, doděláš to už? Co si... Je! Co? On mě to zabilo? Já jsem do něj jenom šťouchnul a ono... Bum. Ahoj. Můj krásný velký. Aha, oh, počkej, co? Já jsem přešil. Ty kurvo. Co? Jebedi. To, co máš na sobě? To se mi přestává líbit tohleto. Nevím, ale je to, ale to, s čím mě zabil, je tohleto. To bych řekl. Co? OK. To není moc dobrý. To se mi moc nelíbí, tohleto. Tohle dopadá hodně špatně. No, to mi povídej. Čekej, tohleto si dám na sebe. No, jo. No, však neboj. To vypadá dobře tohle. Dobrý, já se spokojadej. Když těžko hořím celkem, tak to je docela v hajzlu, jako. Tak. Dobrý, já neuhořím. Zajímavý. Paráda. Dobrý. Já se spokojadej. Tak jo, Martin to má taky hotový. Tak je ve finiši. Paráda. Hele, přesto někdy hořet? Nepřesaneš. Aha. Až teď. Paráda. Tak jo, portnem se. Kdo jste tam co hodil? Co jsi to udělal? Martine? Co to bylo? Martine, proč se to laguje? Kámo, já nemám grafiku, ještě mě chceš odpálit počítač. Dobře, tak já si dám radši kill, aby to bylo jednodušší, respawn. Jo, nad náma mám trošičku díra. Já jsem Bobo, víš, jak jsem našel na začátku tamto? Já to zkusil. To je blbec. Bože. Dobře, lidi, myslím si, že jsme ready na finální souboj. Jenže teď koukám ty věci, tak jako to je v podstatě jedno samý. No nevadí. OK, já si beru tohle. Oh, paráda. A... Že ty to máš ještě enchantu? Ne, nemá. Já si vezmu tohleto, uvidíme, jestli to bude fungovat. A Black OP Apple si beru. Jo, yeah, OK. Dobře, hej, já jdeme se do toho už vrhnout, hej. Jdeme se do toho vrhnout. To kolik z toho vypadlo? Jestli chceme jít do nějakých rohů, to je asi jedno, to, že může být v podstatě všichni proti všem, nebo všichni proti Bublovi, nebo to je v podstatě jako to jedno. No moment, tak ještě příprava, ne? Však máme na sobě věci, ne? Dej si to, no, dej, všechno si spapej hezky, no. Neboj. Kolikže to máš? Jo, tady mám vlastně ještě tohleto. Ještě si sem jebne, se bojím, tohle jak to dopadne, ty kráso, hej. Já zkusím zase tohleto. Ježiš, ne! Nic takovýho. Počkej, a to, co je tohle z toho? Já nevím, to taky budu zjišťovat na Martinovi. Jak nám zkusit? OK, jdem se to vrnout, tak jo, jdem na 3, 2, 1, hop. Mě to schodilo z maty. Je, ty taky. Čau. To si děláš legraci. Ale já neumírám. To si děláš. No, tak se dej si lomenou kill, je to jednodušší, protože to je jasňačka, že jo. Dobrý, no, tak teda Bubla vyhrál souboj v házení. Je. Jo, díky, ale víš, že se mi nic neděje? Pojď. Cože? Jsi řekl? Že se mi nic neděje. Už jsme jde, neser. Budem si s tím házet s Martinem? Jak se mnou? Tak hele. Budem si házet s tím ještě jako pěkně to.
Hele, ale jako fakt, já jsem v pohodě, jo? Na féra. Já taky. Já jsem já právě taky. To si já to vyrazi dá. Mám zase tam to natáhnout? Ne. Já jsem spočtej... To mě mrzí, hrš. Děláte si srandu! Ne, já jsem prohrál. Protože vy jste mi zničili armor, dementi! Počkej, kde jsi sakra? OK, tak ještě zabijeme bublu. Ať je to fair. Kde? Já vás nevidím, jak... On mě nevidí. Já tě nevidím, ale. Já jsem si... Ne. No moment, ty jsi až být mrtvej, opomaž. Řekli jsme, že ještě zabijeme... Já si nevzal Niko do háje. Tamhle šel na druhou stranu. Za tebou je, bouchá do tebe. Kdo to tady střelil? Kdo to? Odkaž. Bubla. To je blbec. Já mám lak. Dobře. Tak si chvilku počkáme. A tak ne, budu v pohodě. Co to? Pojď partíne, já ti tady to tvoje utrpení ukončím. Jo, to je v pohodě. Ty prostě všude kolem sebe kliká. Ještě jednu věc. Kam zmizel? Je tady nahoře. Tady nahoře. Ne! Počkej, no jej, ne! To taky. On je zase ve vodě. No ve vodě budeš. Shit, lidi, tohle je nekonečný boj? Zemři! Yes! A teďko ještě bubla? No to víš, jo. Ale aspoň už se nejsem slepej. Už nejsem slepej. Pojme! No pojď! Ty vole! No pojď! Umři už! Ježíš Maria! Kde jsi? Ješ? Já nevím. Počkej, já zkusím pumpkina. Aha. Ne! Yeah. Já umřu vždycky na to, že uhořím! Bože, no nevadí. OK, takže vyhrál největší uchylák. No jo, jsem tě tam strčil. Chtěl jsi to? Co? No chtěl jsi to slyšet? Tak dobře, já mám dost lidi. To bude všechno z tohohle videjka. Mám dost. Doufám, že závěrej kolíbo, pojďte like a my se vidíme někdy příště u nějakých dalších lucky bloků, který snad nebudou tak šílený. Jako tohleto. To bylo... Ty zmetku. Nepouštěj to. Nepouštět! Ne! Proč? Dobrý, odbuglo se, to je to v cajku. Ok, lidi, dobře, všechno, my se uvidíme někdy příště, vidíme se zatím. Čus. Čus.